A připravuje se nám první rozplavba mladších dorostenců. Na jednice Vojtěch Slaboch, USK Praha. Na dvojce Martin Bejček, Vodní stavby Praha. Na trojce Krištof Šram, Bohemians. Na čtyřce Radek Štochl, pětka Jan Voda, šestka František Přerost a sedmička Jakub Šmíd, všichni Slavia Plzeň. Na osmičce Jakub Kaš, plavecký klub Krokodýl Brno. V této rozplavě zvítězil Tomáš Ludvík s Lokomotivem Beroun 1:02:15.